Krásný den, já vás vítám u nového Spotřebováno. Tentokrát netradičně z Lužnice, protože manžel je doma, má volno a kouká na televizi, takže jsem se musela já přesunout do Lužnice. Myslím si, že Spotřebováno je teď po hodně dlouhé době, protože nějakým způsobem mi přijde, že nejsme tak rychlí v tom spotřebovávání. A jsou to hlavně docela takové výrobky, které se u nás hodně opakují. Vám je ukážu, co jsme spotřebovali a co nám vyhovovalo nebo naopak ne. Tak já začnu tady tímhle s tím suchým šamponem. Je to vůně granátové jablko. Já jsem o něm částečně už mluvila teď v posledním videu o DM-ku, co jsem nakoupila. Myslela jsem se teda, že je nějaký květinový, i když oni tady jsou nějaký květy, ale ono je granátové jablko. A už nějak tak jako se mi trošku ta vůně zprotivila. Takže proto jsem si koupila kokos. Každopádně na to, že je to od Balej, používám příležitostně, řekla bych tak dvakrát za měsíc, ale za mě hrozně dobře funguje. Myslím si na to, že stojí 50 nebo 60 korun, přesně nevím, tak je to super cena poměru s kvalitou. Akorát, jak už jsem říkala v tom DM-kovském videu, pozor na to, abyste si to nestříkali moc blízko nebo moc intenzivně, protože už se mi stalo, že jsem pak jednou šla trošku šedivá ven. No, ale jinak za mě doporučuju a koupila jsem si novej tentokrát s kokosem. Další věc, co se vám asi možná ukazovala teď taky v tom DM-kovsky, je tady tohle ten peeling a maska na nohy. Dneska jsem měla příležitost to vyzkoušet. Neměla jsem od toho veliké očekávání. Za, já nevím, 20 nebo 30 korun jsem si říkala, že to asi nebude buchý, co takhle to bylo spojený, jo? Jenom byste věděli. Ale peeling velice příjemný. Byl i hodně takový hrubý, že mě to překvapilo. Myslela jsem si, některé peelingy jsou takový, že ty zrníčka tam mají strašně málo, ale tenhle měl docela hezky to. Takže to bylo hodně příjemné. A maska taky velice příjemná. Nakonec jsem to vyřešila, takže já mám takový ponožky, do kterých si prostě dávám celkově masku nebo krém na nohy, takže jsem nějakou dobu to nechala působit a pak jsem vlezla do těch ponožek a nechala jsem to prostě dál se vstřebávat. Oni píšou buď to nechat masírovat anebo odstranit kosmetickým ubrouskem, takže já jsem to prostě nechala vstřebat. A musím říct taky, za málo peněz docela dost muziky, rozhodně to ty nohy trošku vyživilo, měla jsem fakt jako pocit, že to nějaký smysl má, nejen, že to prostě byly vyhozené peníze. Takže za mě to doporučuji, ani bych neřekla, že je to nějak extra silně cítit tím kokosem. Je to tak akorát. Tak, další věc je tady ta pleťová slupovací maska. Já už mám jenom ten jednu část, tu druhou už jsem vyhodila. Já mám ty slupovací nejradši, protože nemám ráda potom takový to smejvání. Velice milé mě překvapila, myslela jsem si, že to půjde špatně dolů, že to bude nepříjemný a bylo to docela fajn. Jestli je nějaký výsledek, nevím, určitě ta pleť je taková jemnější, taková zase trošku vyživenější. Tady píšou s meruňkovým extraktem, odstraňuje odumřelé šupinky, nečistoty, přebytečný mas. Pantenol sklidňuje, uzdravuje pokožku, kombinace vilínu, extraktu z meruňky a želé Royal dodá pleti příjemnou svěžest. Já si myslím, že zase za málo peněz, hodně muziky, neříkám, že je to prostě, já nevím, maska od Lobey nebo prostě něco takového, ale mě to rozhodně neuškodilo, neměla jsem na to žádnou reakci a bylo to velice příjemné, takže mám ještě jednu na nějaký další zkrášlovací den. Tak, po 100 letech jsme dopotřebovali i Indulonu, tady tuhle modrou. A proč hlavně chci o ní mluvit, protože mi pedikérka doporučila si čas od času udělat jakoby masku tady z tohohle, z ty Indulony, že je to prostě nejúčinnější. Že si namažete silnou vrstvou nohy, dáte si je do igelitu, třeba večer, do igelitových sáčků já používám, třeba večer u televize, necháte hoďku dvě působit, pak sundáte a ty nohy opravdu krásně se vyživějí, krásně se promažou. A já třeba mám docela problém s tím, že mi tvrdnou palce. Ani ne s patama, ale s palcema. Asi pravděpodobně ze špatných bot, těžko říct.
A hodně hezky, když to dělám pravidelně, tak mi to hodně hezky pomáhá. Ty nohy se tolik nevysušejí a nestvrdnou. Takže i obyčejnou indulonu, tu modrou, doporučuji moc. Tak, pak tu mám moje nejoblíbenější prací ubrousky z DMK. 50 kosů, myslím za 80 nebo 90 korun. Bez toho už v podstatě neperu. Teď mi jedna paní psala, že to dává i do světlýho. Tak jsem to zkusila i do světlýho a byla jsem velice překvapená, co všechno to i v tom světlém prádle nachytalo. Takže já vím, že prodávají různé verze v různých obchodech, ale já jsem teda věrná tady tomu DMkovskému a myslím si, že za mě fakt super. Jo, já jsem fakt s tím hrozně spokojená, takže opakovaně vám to ukazuju ve spotřebováno, protože já si tady za tímhle výrobkem opravdu stojím a kdybych neměla pocit, že to je k něčemu, tak vám to nedoporučuju. Samozřejmě vám neříkám, perte světlý a tmavý dohromady, já si myslím, že to není schopný zachránit vůbec nic, jo. Že to prostě se zkrátka nedělá. Ale hodně u toho tmavého i hodně pomáhá ty ubrousky, že vzájemně to nechytá takovou tu barvu. Tak a teď vám chci ukázat, teď nevím, jak se to úplně čte, Frepro, nevím. Jsou to vonavý WC závěsky. Já jsem si teda takhle jednu do igelitáku nechala, abyste aspoň trošičku měli představu, jak to jako vypadá. Měla jsem asi tři vůně, tohle je kiwi grapefruit, pak jsem měla citrus a myslím, že jsem měla ještě okurku. A bylo mi to doporučeno, že to provoní úplně krásně celý byt. Mám teď dojem, že to stalo nějakých 80 korun. Ano. Vonilo to krásně, vonilo to celkem dlouho. Teď teda jsem zjišťovala, jak se to vlastně do té toalety dává, protože vzhledem k tomu, že to nefunguje na žádném chemickém principu, jsem se dočetla. Tak je jedno, jestli tu širší plošku dáte dovnitř, tak jako jsme normálně zvyklí, nebo zvenku. Protože tam jde primárně o tu vůni. A já se přiznám, že po nějakém měsíci, co jsem tu závisku tam měla, nebo možná ještě další doby, už jsem z toho byla taková nervózní, protože jsem si říkala, jako relativně to ještě vonilo, ale už z hlediska té hygieny mi to nebylo úplně příjemné. V podstatě radši si koupím za, já nevím, za kolik kupuju ty v DMku, za 40 korun, ty tři, a měním to po týdnu, a než něco, co mám prostě strašně dlouho, ještě teda musím říct, že i mám blbej tvar toalety, takže mi to tam hrozně špatně drželo. Takže pokud vám nevadí, že to nevypouští žádný chemický strajdy, aby vám to trošku vyčistilo i ten záchod, pokud vám nevadí, že to budete mít v té toaletě jednu tu věc hodně dlouhou dobu, tak vám to doporučuju. Pokud vám to, co mě vadí, vadí i vám, tak vám to nedoporučuju, protože já už si to zkrátka nekoupím. Já mám radši to, co směním častěji. Tak, teď tu mám nějaký výrobky z Eurony, takže pokud nesnášíte Euronu, máte alergii na slovo Eurona, tak můžete video vypnout a já budu teď pokračovat v Euronovém okýnku. Mám toho tady pár věcí, tu mám zkrátka. Tak, začala bych tady tím jemným přírodním intimním gelem pro ženy. Líbí se mi, ale oni většinou už mají všechny ty intimní gely, ty pumpičky. Velice příjemný. Nemůžu říct, že bych cítila nějaký mega rozdíl oproti třeba jiným, co se týče účinnosti. Co je super, je, že je takovej trošku hutnější, než třeba jiný, co jsem měla, že prostě mi to proteklo, když jsem si to dala do ruky, tam je to v podstatě proteklo ještě rukou. Takže ta spotřeba je mnohem menší a vyhovuje mi, že je to prostě takový šetrnější, že to není žádná prostě srágora. A co je super, já nemám ráda takový ten pocit, jako, jak to říct, že jsem pořád namydlena. Takže z tohohle jsem rozhodně neměla takový pocit, i to příjemně voní. Takže za mě ano, ta cena je teda trochu vyšší, ale jak říkám, záleží zase, jaký máte priority, jaký máte očekávání a já za sebe tenhle výrobek můžu doporučit. Pak tu mám teda už dost zaprášnej a bez víčka dokonce. Ten se mi podařilo, pro boha, to vám musím říct, podařilo se mi víčko splachnout do záchodu.
Uvědomila jsem si to až asi o 2 dny později. Naštěstí záchod funguje, nikde se nic neodspalo. Ale měla jsem z toho opravdu jako nepříjemný pocit, protože nevím, co bych dělala, kdyby se nám to ucpalo. Každopádně, univerzál. Univerzální úklidový prostředek. Víte, že o tom mluvím pořád dokola. Pro mě úplně asi první nejlepší. No možná na první příčce jsou 2 výrobky, které úplně z Euronisna nejvíc miluju. A jeden z nich je univerzál. Přísahám, že tenhle lahvičku litrovou jsem měla od chvíle, co jsem poprvé objednala, což bylo někdy v srpnu, mám pocit, minulýho roku, před minulýho roku dokonce. Takže tahle lahvička mi vydržela 1,5 roku. Jednak jsem s ní vytírala a druhak jsem se s ní, tu jsem ředila do toho, do té lahvičky ředící a uklízním s ním kde co, to znáte, nejradši teda v kuchyni, stůl a takový ty plochy, který je fajn si nastříkat a pak prostě bez námahy otřít. Takže máta a malina, teď jsem teda přeskočila, jak jsem vám říkala, na to jablíčkový, akorát bohužel to je vánoční limitka, takže v tuhle chvíli to neseženete. Takže až budou Vánoce, tak teď jsem si naprosto jistá, že si objednám 2, protože to je trochu menší, myslím si, že možná jenom 0,5 litrový balení a voní to božsky. Tak, konec opivování univerzálu. A protože konec konců tu chválu na něj posloucháte velice často, hlavně v uklidových videích. A mám tu gel na praní. Ten je teda speciální na vlnu a jemné. Já jsem nakonec ho používala vlastně na všechno prádlo, protože jsem ho objednala nějakou prostě náhodou, nějakým omylem. Ale hodně jsem ho používala i na čepice, na šále a na tyhle jemné věci. A potom jsem si říkala, že když je to tak na to super jemný, takže to vlastně normálnímu prádlu nemůže uškodit, takže jsem to pak používala i na tmavý prádlo, protože na světlý mám speciální gel. Jinak, co se týče gelů všeobecně u Eurony, tak to je ten druhý výrobek z těch prvních 2, co vůbec od Eurony mám ráda. Proč to tak miluju? Protože malá lahev litrová vydrží vám strašně dlouho, dává se to strašně malinko, krásně to voní, je to šetrnější k pokožce než obyčejný gely, je to bez plnidel, o tom si něco přečtěte a bez další nějakých látek, které já vám tady nebudu dávat přednášku, protože nechci a je to zbytečný. Takže malý balení, málo se toho dává, dlouho to vydrží a krásně to voní. A ještě poslední, je to šetrný pokožce, což v domácnosti, kde máme silného atopika, se to opravdu vyplatí. Takže sice mluvím tady o tomhle gelu, ale berte to na všechny gely, který jsem myslím i v minulém spotřebováno, o tom jsem mluvila. Takže z gelů vůbec, někdo má rád prášek, já mám ráda gely, jsem nadšená. Předposlední, který vám chci ukázat, je čistící prostředek domeček nádobí. Nasypete, necháte běžet myčku. Samozřejmě je super tu myčku předtím připravit. To znamená vyndat ty vrtule, vyndat sítko, omejt to, aby vlastně ta účinnost toho přípravku mohla se plně rozvinout, nebo jak to říct, protože když tam budete mít různý vlasy, kousky nějakých prostě nechuťáren, tak není to šespásný, není to žádná drastický preparát, kdy vám to sežere prostě zbytky jídla, to tak bohužel nefunguje. Takže i by bylo fajn, kdybyste si tu myčku trošku připravili. Já třeba mám tak hrozně chytrou myčku, že ona mi prostě indikuje, že už jsem ji dlouho nečistila, že mám ji vyčistit. A protože jestli mě někdo sleduje už delší dobu, tak víte, že já nejsem imunní vůči upozorněním jak na aktualizace aplikací, tak na různý kontrolky, že je potřeba něco udělat. Takže já prostě jdu a udělám to, protože jinak moje duše by nemohla z toho spát. Ano, jsem trošku praštěná, nevadí. A takže moje myčka má opravdu pravidelnou péči a opravdu ráda používám tady to z té Eurony, ale zrovna tak ráda používám třeba i čistič myček
z DM-ka. Jenom tím, že docela často objednám tu Euronu, tak zrovna teď mám z Eurony. A vůbec poslední je Aviváž, levandule. Já musím říct, že z té levandule jsem nebyla úplně tolik uchvácená. Prádlo vonilo, ale to voní i po galech. A já asi prostě nevím, tu levandule asi zkrátka není moje nejoblíbenější vůně. Ta jablíčková, jak jsem vám o ní říkala, nevím teď, jestli se to říká takhle na ty, ale možná zase říkám kravinu, já jsem na ty názvy hrozná. Ale ta se přiznám, že mi v tom prádle úplně tolik nevoní. Tam je úžasný ten univerzál, úžasný ve všem, ale a vyváž mě prostě tolik nevoní, nevím. I když si k ní čuchnu normálně, tam mi voní moc, ale v tom prádle to prostě není to, co bych si představovala. Takže i trošku ty kritiky, jinak hodně se mě ptáte, jestli když požívám sušičku, jestli do toho můžu dát tu Aviváž. Eurona říká, že Aviváž od Eurony je možný používat i do sušičky. Já Aviváž moc často nepoužívám, ale když zrovna mám, tak použiju. A teď jsem zrovna měla asi nějakým výhodným balení, jsem si to pořídila. Takže za mě dobrý, zase dává se malinko, vydrží dlouho. Takže tolik ke spotřebováno, já už se úplně mega těším, až to vezmu a hodím to do odpadu tříděnýho. Protože mám to na pračce, padá na to prach, vypadá to hrozně. A začnu teda pro vás, jestli máte stále zájem o spotřebováno, shromažďovat další odpadky, další věci, co spotřebujeme. Já budu moc ráda, když mi dáte like, když mi napíšete nějaký komentář. A samozřejmě nejradši budu za odběr. A jestli chcete, můžete mě samozřejmě sledovat i na mém Instagramu, kde se snažím být v rámci možností nějakým způsobem aktivní. Teď teda jsem měla týden, kdy jsem v podstatě lehla, by se dalo říct. A dneska je pátek, první den, kdy se cítím relativně dobře, i když ten hlas teda úplně ještě dobrý není. Ale už to snad ťuk-ťuk bude dobrý. Mějte se krásně, užijte si víkend a u dalšího videa. Ahoj!